A já tady nic nevidím. Mámo, jsi si jistá, že je to dobrý nápad? Topí. Tak makej, mámo. Teď jdeme zase najít toho draka, co? Máme draka, drak nic nedělá, máma taky nic nedělá. Mámo. Až ho na 12. Juchu. Tak to mi to vyšlo. Teď mě žere nějaká příšera, musím se podrbat. To bylo to drbnutí. Mama jede! To je fikot, teď si to možná přiblížíme. Aha, co to je? To jsme to rozostřili. Kurva, máma, jak se to dělá? Dala jsi mi málo instrukcí. To je hezký. Nevíš, že se to přibližuje, Káji? Krom toho, že půjdu blíž, kde jsi? Aha! Máma, ty jsi taková šikulka. Kurva, teď je to nevím. A máma jde zpátky. Já jsem takový kameraman, ty vole, že ta klapka mi šla asi trochu líp. Závěrem tohoto báječného videa bych chtěla jenom podotknout: humor bílý sílí pole, piča, vole.